dneska budu natáčet nový místa, co jsem objevil v Brookhavenu. A můžeme jít rovnou na to. První místo bylo v baráku. Určitě všichni asi, teda některý, asi znáte tenhle barák. Ten novej, co tady byl. Já vám ho ukážu, on bude až někde dole, takže se na to podíváme. Děláš to prdel. Tak. Tady. Tenhle barák asi všichni znáte, co? Znáte někdo ještě tohle místo? Já jsem ho teda vždycky hledal, to místo. A vůbec jsem nevěděl, kde. Takže otevřeme tu garáž. A tady, když mačnete ten mob, tak se vám tady otevře místo. Já jsem to prostě objevil, protože takhle prostě jsem dělal, mačkal jsem prostě na mobilu. A najednou se mi to objevilo. A to vůbec prostě, já jsem nechápal, jak se to stalo. A ani jsem se jako nekoukal na YouTube, jestli to někdo objevil, nic. Neviděl jsem to. A podívejte se, zbraně tady normálně. A ta klec, tady je normálně hustá. Takže tady prostě někoho opravdu zavřete. A on se prostě dostane ven. Takže to není jako vždycky, že se v té klece normálně fakt dostaneš. Ale koukejte, prostě jsem zavřený. Takže kdyby jsem se vloupal do nějakého baráku, tak vlastně mě tady může zavřít. A samozřejmě, že by jsem dal reset, jo. Ale prostě, že kdyby si tady někdo hrál, takže to je třeba fakt jakože dobrý na to hraní. Když třeba s někým hrajete, tak prostě, že ho se můžete zavřít. A tady se vám chtěl ještě ukázat, že tady máte peníze místo trezorů. Protože víte, co je trezor? Trezor je tady ta místnost, v který jsem, vidíte to? Takhle to tady zavřu. Tak počkejte. A normálně tady to prostě zavřu. Tak. Tak. A tady zase kliknete. Tak. Ono to je lepší na počítači. Já to hraju na mobilu jenom protože na počítači tam nevím, jak se to dělá, jak se natáčí. Ale kdybyste někdo věděl, tak prosím napište do komentáře. Byl bych jsem rád. No a samozřejmě. No takhle to tady je a no já myslím, že za chvíli zase jdu do prdele, protože nevím vlastně, jestli najdu další místa, ale podle mě tady v Brookhavenu nějaký skrytý místa, znáte. A kdybyste něco objevili, tak napište do komentáře, anebo já když něco objevím, tak hnedka vám to půjdu ukázat. Takže zatím čau, dejte like a odběr, zdarit!